Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Back 4 Blood. Doufám, že si videku užijete, že počulujete a enjoy, jdem si užít zombíky. So tell me, what did you see out there? Devils, hundreds of them, converted to, corrupted by the darkness, worshipping a false god, bearing false promises, but evil meant to be our undoing. It is my purpose. No! My destiny to shepherd my flock back to the light. But the battle for our souls, our very essence, cannot be fought alone. This I have seen! There. I'm sure as shit glad you're on our side. You got a name, pal? I've got many. But you will call me Prophet. No moment, to mi nevychádza. V cutscene měl brokovnicu, ale v gameplay má Skara. What the fuck? Nevychytali trošku. Taky v náhledu měl křížek v podobě meče. No. Ve videu. A hlavně mu svítila pleška. No. Tak to se leskrají vampovi, to není nic. Neobvyklý. By nemal ani baterku potrebovať. Ja dávam muníciu. Devils. What the hell's going on here? I said what I said. I know. Fucking saw. Dan's recollection of she's not an isolated incident. There have been a number of reports detailing civilians being abducted throughout the greater Kanoa County area. I have reason to believe. The victims may have been taken to the abandoned facility on the other side of the river. Does it run? That's a question you'll answer soon enough. Hope one out. You heard him. Let's get this boat. If you need it, když by mi někdo hodil 6 koprů, tak není problém. Tulky s koně vevnitř. Ta pažba. Danke. Tady máte team health. Vracím zbytek. Dík. Dá si to na easy? No, nechal jsem tvoji obtížnost. Jaké drogy bereš a jak to? Povíme si u trialu. No jako ty pušky jsou docela zajímavý. Co hraš teraz? Maňásek. Najdeš brokovnice? Kdo? Ty. Já? No. Jedu to co předtím, ale já nepotřebuji naboje do brokovnice. Já mám unlimited. Už není. Bot
stala. Vady ho máš vepředu. Jako ty pušky jsou docela zajímavé. Prostě jenom tomu... Musím, že uvidíte nějakou mačet, nebo tak dejte mi jako, jo? No jistě, že mi chňapne. Mačetu, okej. Okay. Nevím něco o sekeru, mačetu. Taky nevím, cokoliv. Ne, mám brokovnicu, ale jako sekundárku, že? Ať nemám dvě ty. Dvě jsou stejné. Taky neskoupuješ, jo? Nope. Je zajímavé, jestli to má tebu lákat, tak to moc nefunguje. Stavku ti mám, nemám. Pak se druhý zakřík. A navíc já tu kartu na sobě mám. Ale jakmile se to týká brokovnic. Máš všechno. Tak ty karty mám na sobě. No to je prostě zápalný brkovnicový. Takže já tam mám, abych jim dával prostě co nejvíc. Napalma. Už ne. Už nemá čím. Maniacek. Mám toolkit. No jo, tak schopnem loď, ne? Let the games begin. Okej, ale lopaku. Daří se dobře, klidně se přijde, jestli chceš, drží mě. Tady. I chapadla mi rve všude, prasák jeden. Ještě druhý mi tam bluje na záda. A nemůžu chodit normálně zombici, musí chodit zápalní. Se mi botte nepleť pod rukou. GPS a radar. Baterku, GPS a radar, let's go. Ano. Odprava, budíš. Tak, jdem ven. Nemáš to, že nejadeš z hospody. To je tak horší, než bot bys asi nebyl. Asi. Je tam fixy tohle. Mám bys to. Dobrý talent. Letaka na místě. Volná kratší čanda. Takhle byl ty hospody. Mhm.
ona sama, no. No. Jaki cube se nam dojnul? Žádného cube nevidím. No já tam viděl, že se někdo dojnul. A tak to nevím, furt tady mám bota. Kube. A jo? Ty krása. Jsem prošel moc daleko. Zpátky. Kolikrát to bot podrží, no. Jsem v té kurse čestky. Mám tu GPSku? Už mě drží, zmetek. Díky. Já jsem pinnutý. V hospodě. Ty vole! Ty se tu zašmejde. Hospoda. Mám. Počkej, hospoda. Tího říci. Říci jsou hnus. Jo. Co tu máte pěknýho? Kromě mimina. Otvoríme teraz tři dvere, jo? Tu hore. No ještě musíme na tu bolt storič. Však to zabereme potom. Dvere. Na tu box. No, on mi si pěrat nomák dozad. Tak to jo. Tak já domák je asi nasraný, že musí hrát talu. Tady všechno leze, kam nemá. Prašule, pakuj. Tři karta. Nic, no. Máš to GPS? Jdu za vejdrem nahoru.
Ještě nějak kam asi šel navrch. Jo, mám tu poslední část. A tady jsi šel. Bylo tam ještě něco? Nedělal jsem se úplně. Tohle by tam byla najít tady tomu stupit čovinu. Vyběhne něco strašného. No jo. To máš free kartu. A vnitř je free kartu. Našel si svůj cíl, chmaták. O, do prdele. Tak, header máme. Ne! Je dole. Nice. Svině. Čak, grtačák. Bre. Právě, že rotačákom ani ne. Tak víš, jak strýček Brokokot tam byl taky. Brokokot? Tak jestli no. Dobrej no aim shotgun main. Vy se se mnou teda moc nekamarátíte, hej? Proč? Hotovo? Si střílíme své zombiky? Jo. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.